Těžko se mi to hodnotí, no. Si Plzeň jako asi samozřejmě na balonu lepší víc situací, fotbalovější, ale přece jenom si myslím, že jsme třeba na ten bod mohli dosáhnout, no. Trošku štěstí, tam dostaneme gól z takového průstřelu, i když oni tam měli mnohem, si myslím, větší šance a zrovna z takového závadu dostaneme gól, zase no. My tam máme závady, ani to nezakončíme. Já pak mám na hlavě asi největší šanci naší a bohužel se nám doprostřed. No. Samozřejmě nám vypadli nějací hráči, prostě hlavně dozadu. Já myslím, že jsme si s tím poradili, jakž tak, ale bohužel zase nemáme ani bod, takže to je na nic a obranu, tak asi já s hlavem, no, tak myslím, snažil jsem se to vzít dneska na sebe tím, že tam nebyli ti zkušenější kluci a říkám, myslím, že jsme z toho bloku nehráli špatně a když samozřejmě situace tam oni měli, ale to jsou vždycky, když prostě ten soupeř tak nějak drží míč, tak něco tam je, ale nic zásadního si nespomínám, že by měli nějaký obrovský šance úplně, takže tak. K té vaší šanci, bylo to narychlo zakončení, nepřemýšlel jste, trknul jste do toho hlavou, nebo jste mířil, šlo vůbec mířit a proč to dopadlo? Jak to? Právě nešlo, protože to bylo takový rychlý a přede mnou skákal Ponderusek a já už jsem tak nějak počítal, že on to má na hlavě, nechtěl jsem se s ním srazit, takže už jsem jenom tak skákal a tím, že on to netrefil, tak jsem na poslední chvíli trknul, ale prostě jsem vůbec nemířil a bohužel to dopadlo, tak to dopadlo, no, ale je to škoda, no. Bohužel. Tak máme motivaci jasnou, to je se zachránit, ale no, vždycky je to potom zápasy, když takhle prohráte 1-0 v Olomouci, tady se Zlínem 0-0, když hlavně v těch, jak jsem říkal, v Olomouci se Zlínem, jako jste vyrovnaným soupeřem nejlepším, tak dneska vlastně taky, prostě říkám, já si myslím, že ten bod jsme mohli dosáhnout a je to strašně vždycky frustrující, hlavně po tom zápase, potom už jdete na trénink a já myslím, že my furt počítáme s tím a věříme tomu hlavně, že se zachráníme, ale vždycky po těch zápasech, když takhle prohrajete 1-0, tak je to strašně frustrující ten večer po zápase.